samozřejmě. A ještě potřebujeme zapisovače. Lení, vem si tužku a papír a budeš zapisovat. Když tady odstneš ty barvánky, si půjčíš papír a tužku. A uvidíme, jak tento pár se po 10 letech zná. Takže mám tady celkem dost otázek. Asi 20. Pohodě. Jdeme na to, jo? A švindlovat. Takže kdo z párů lépe vaří? Lukáši, ty nebo tvoje manželka dneska už? Zvedni botu! Skromně asi. Zvedni botu. Zvedni obě! Skromně asi já. Jo. Když ty, tak svoji, když ona, tak její. Tak, nahoru, alejš. Alejš. Tak, druhá otázka. Kdo drží rodinnou kasu? Chudák. Tak, další. Kdo je větší bordelář? Tak podvádíme. Tak, obráceně. Kdo doma víc uklízí? Dobrý. Další otázka. Kdo je větší mamánek? Další otázka. Kdo víc žárlí? Když je nějaká pěkná holka nebo pěkný kluk, tak kdo je na tom hůř? A kdo potom dělá hysterické scény? Tak, další otázka. Kdo se první usměřuje? Vy se vůbec neznáte, ne? Jste vůbec manželé. Jo. Tak dobrý, jdeme dál. Co vás to zlepší nakonec? Kdo má nebo musí mít poslední slovo? Se na něčem rozhoduje, nebo řekne, takhle to prostě bude a hotovo. Další otázka. Kdo lépe řídí? Tak, další otázka. Když někdo teda řídí lépe, tak na druhou stranu někdo hůře, tak kdo u toho víc nadává, když řídí? Tak další otázka. Kdo je ve vztahu vůdčí osoba? To se vyfotí. No, shoda, jedeme dál. Kdo koho první zbalil? Víme, jak to bylo. Tak, kdo začal první mluvit o svatbě? Tak, další důležitá otázka, kdo ráno tráví více času v koupelně? Lukáši, to je jasný, to. Lukáši. Jednoznačně. To by to asi mělo být. Kolikrát mám problém ráno. Tak. Další velice důležitá otázka je,
Kdo v noci bude stávat, až se vám narodí prcek, kdo k němu bude stávat? No tak to bude zajímavý, to bude boj. Tak díky. Předposlední otázka. Kdo je větší bavič ve společnosti? S kámošema. Kámošema. Třeba s kámoškama. Lukáši, tak to. Kámoškama. No a poslední otázka je, kdo koho víc miluje? Opět zvedni. Pojď, Bobě! Opět, Lukáši. To je správná odpověď. Ne, naopak. Takže díky, my to vyhodnotíme a za chvilku dáme výsledky a vyhlášení vítězů.